my tě vítáme na kempu u nás. Chceme se tě zeptat na pár otázek, děkujeme, že jsi dorazila za dětma. První otázka je teda, jestli jsi jezdila sama jako dítě na kemp. Ahoj, já jsem ráda, že jsem tady zase po roce. Jako dítě jsem byla asi jednou, protože jsem tady ten úžasný třeboňský kemp objevila, když už jsem byla relativně velká, takže už potom to nebylo na to sem jezdit. Ale vím, že ten jeden rok, co jsem tu byla, to bylo skvělý a strašně jsem se to tady užila. Děkujeme, že jezdíš i teď, když jsi takhle starší, dáváš dětem určitě nějaký velký jako příklad. Tak proč sem vůbec jezdíš za těma dětma? Co tě na tom baví? Baví mě vůbec se jako podívat, kolik dětí tady je, kolik sem přijede a je tady vždycky spousta brankařů a já jsem ráda, že jim můžu něco předat, protože si myslím, že je to důležitý. Už musíme vychovávat vlastně brankaře odmala a strašně dobře se tady s nima pracuje. Město je skvělý, prostředí je skvělý, lidi jsou tu skvělí, takže já jsem ráda, že se můžu každý rok takhle přijet. A nějaký posun v tréninkách, nějaký novoty nebo něco prostě aktuálního vidíš? Já si myslím, že určitě, že právě tady trenéři, co sem jezdí a co trénujou, tak se dovzdělávají, aktualizujou prostě, co je zrovna potřeba, takže já jsem tady byla asi před 15 lety a myslím si, že to je úplně jiný, než to bylo před těma 15 lety a je to přizpůsobený tomu, jak se házená teďka hraje a kam se ubírá. No a poslední otázka, co bys si zkázala mladším házenkářům, nejenom tady na kempu? Aby přijeli na kemp teda a aby makali a jestli mají házenou rádi, tak aby dělali s radostí a neváhali se zdokonalovat a zlepšovat. Tak děkujeme za návštěvu a taky popřejeme všechno nejlepší. Já děkuji zase za rok.